Zdravím vás, mi milí sledující. A tomhletom videu, jak jste určitě si kliknuli, tak můžete vidět tenhle nápis. A ano, budeme dělat prostě mapu, budeme trolit mého bráchu nevlastního. Jupí! Anyways, díky za podporu minulých videí. Byla to veliká podpora. A jo, tak mohli bychom se do toho dát rovnou teďka. Takže první věc, kterou jako uděláme, musíme najít vesnici. Což jakoby bude kapku problém. No, bude to problém. Tak jo, jdeme na to. Jdeme na vesnici. Jaj. No, hezká vesnička. Nádherná vesnička. Máme tu Iron Golema. No. Dokonce i Ruined portál tady je dole. Kámo, počkat, to je dobré. To je dobré, kámo. To je velmi zajímavé. Co ale bychom mohli udělat? Už asi mám nápad. Jdeme k tomu Ruined portálu. Trošku toto pouklízíme. Tak, no. Trošku bychom to tu měli pouklízet, že ano. Vezmeme to, Netherrack. By the way, už mám konečně Minecraft v angličtině. Jo, kámo, se cítíte úplně jak nevím co, prostě máte, určitě už vidím to, jak se tam smějete, ten karotare, ty varo, máš Minecraft v angličtině, konečně, no jo, dobré, co pak tady máme v čestě, ať vím, prčic, ok, obsidian, to by se hodilo, ok, můžeme vzít a hodit to tady. Dívejte, je tady zajímavá věc. Jedna. Můžeme vzít, hodit tady ještě jeden obsidian a jakože, ne, to by byly dva. Dobré. Jaká to bude náhoda, kdyby tady byl obsidian? Hej. Jo. Že by tady byly dva obsidiany. Jaká by to byla náhoda? Že ano, jak tady přijdeme. Wow, náhoda jak cip. Úplná náhoda. Jo, dva obsidiany navíc. To je náhoda. Jo. A flint and steel k tomu. Náhoda, že ano. Větší náhodu jste nikdy neviděli, že ano. Mí přátelé, výborně. To bychom měli. No, mohli bychom se vrátit k té vesnici. A protože chceme udělat ARG, tak to uděláme jednoduše. Půjdeme tady nahoru. A jo, no, nechá vás překvapit, dámy a pánové. Abych vám řekl popravdě, co jsem udělal, tak nic moc, jenom jsem možná, v této vesnice jsem skoro nic neudělal, jenom jsem prostě udělal tenhle ten barák. Jako neudělal jsem ho jako úplně tak, jenom jsem ho prostě vzal jsem ho prostě tady jo, zabil jsem i Iron Golema. Takže tak. No ne čum takhle. Takže prostě použil jsem tenhle ten blok, který se jmenuje Structure Block,
který prostě má takovou zajímavou schopnost. Pokud chcete o takových blocích vědět více a dohaje, tak můžete mi napsat do komentářů, abych udělal ty tutoriály na takové bloky a jak je prostě udělat a k čemu jsou a tak dále a tak dále a tak dále. Prostě takhle. Dobrá. To jsem ještě udělal, jo, to zničíme, protože jakoby, kdybychom tady přišli a viděli structure block tady pověšený na zdi, tak to by bylo zajímavé. Ještě jsem tady udělal taky pilíř, takže no, to se bude počítat k příběhu tohoto světa. Víte? Možná tady ještě udělám pár věcí. Možná uvidím. Hej, já jsem taky blbý. Proč jsem taky blbý? Možná to ještě vylutím. Abych měl ještě to tu vylutit rychle. Prostě tady jsem udělal barák a vzal jsem z něho postel. Geniální, že ano. Dobré, ale co je tady? No, abych vám řekl popravdě, tady, pokud se prostě tohleto najdeme, což asi najdeme, je tady taková skala, tady je postel, tady je torčka, jakože tady někdo byl, tady je čest, tady jsou nějaké nástroje, jako je třeba to železo z golema a tedy. Tady v tom ještě poci je to maso, takže připraveno to tu je. Jo, takže to je jinak všechno, co jsem tady udělal zatím. Nic moc, taky jsem udělal víc věcí. Jako mám v plánu udělat z toho více. Ještě bych měl možná vzít tyhle ty. Dobré, tak to si nikdo nevšimne. Budeme dělat jako, že prostě to tu nikdy nebylo a nikdy nebude. Co je tady ještě? Tady už všechno končí. To je jinak všechno tady. Což za mě je dobré. To je dobré za mě, jako. Dobrá. Jinak to je všechno, co jsem udělal. Fajné. Jsem ještě udělal v tom nedru nějaké cobblestony, aby prostě nás to povedlo a tedy do jiného portálu a tam jsem ještě měl v plánu jakoby udělat prostě nějaký pomník, kde bych dal ještě knihu. No a jo, nějak prostě to takhle vyšlo, že prostě jo, no koukněte se sami. Tady by mohl být ten portál. Tak jo, jdeme dovnitř se kouknout, kaj budeme. Tak tohle jsem fakt nečekal. Tady jsem dělal takový pomníček. Takže a tady dáme torču ještě, abychom jako dělali takovou atmosféru. To ještě přidáme takové torči, ať se to nespawnují mobové. Ať při čtení prostě nám nevyskakují do huby. Jo, bude sranda. No, ale takže co uděláme dál? Vezmeme knihu. One eternity later. Och jo. One eternity later. Vůbec jsem se neinspiroval jedním youtuberem, který dělal taky ARG a jmenoval se Wi-Fi. Poté jsem dal zlatý blok, po kterém jsme měli jít potom a pokračoval jsem v cestě. Zatím. Teďka budeme následovat torčky. A dojdeme tady.
Poté, co jsem poobdivoval krajinu, tak jsem začal stavět barák, kde by měl být poslední kniha předtím, než bude grand finále. Tam jsem prostě udělal střechu jako vždycky. No a tu knihu jsem dal do čestky. O to je potom ve videu. A začal jsem kopat dolů do samotné hlubiny, abych prostě udělal díru. Dokud jsem se neprokopal až do jeskyně. No, tak já tu hodím ještě kbelík s vodou. Jo, teď tu spadneme do vody. Takhle. Potom jsem už jen položil čestku, vzal knihu do ruky a začal jsem psát a psát a psát, dokud jsem nenapsal všechno, co jsem chtěl. Tak konečně to mám a jo, co mi to dalo zabrat. Zkusím udělat video na to, jak vyprankuju svýho bráchu, ale doufám, že to vyjde. Uvidíme. Dal jsem kapku loru do tohle a doufám, že to vyjde. Dobrá, tak uvidíme se později a čus. Hele, dívejte, cedulka s nápisem like a odběr. Přesně tak, tohle byste měli udělat. Plus, dejte mi like a odběr, plus dělejte, plus. Ale teď fakt, už mi dejte ten like a odběr.